Hello, dámy a pánové, já zítám novýho videa. Děkuju moc všem za sledování předchozích žílogů a všech podkrov vlogů a všechno. A já jsem v minulém videu slíbil Martě, že si uklidím tam tu technickou skříň. Do čeho se mi šíleně nechce, ale jelikož je venku hnusně, což mě taky nebaví, tak jsem se rozhodl, že se na to pomalu a jistě vrhnu. No a tímto začne tento žílok. Pustíme se intro, já vám natočím, jak skříň vypadá před a jak vypadá po. A celkově tady ta chodba. Tak tady jsou přesně všechny ty věci, které mě nebaví uklízet. Vždycky jsem po nějaké svatbě nebo zakázce prostě šlehnu a jdu od toho pryč. No a tady Marta připravil nějaký krabice do e-shopu. Tady to jsou hadry na vyhození a přebrání, krabice do e-shopu, bordel. No, tady to je do kotelny na zimu, rozumíš, aby bylo čím podpalovat. No, au. No, tady to Marta uklidila krásně, no. A tady ne. Megero. Hele, sama to řekla, sotva dodělám jedno, jakože jsem to ještě ani nedodělal. A už mě zaúkoluje s něčím jiným zase. Hele, prostě, jedu. Hele, jdi vytřít, jo. No já půjdu, jo, ale tohle to. Nám tady totiž blbla elektrika asi 3 dny a blikala a zapínala se, vypínala tak moc, až nám odešlo to LED osvícení té kuchyně. Což je jedna z největších podstatných částí. Trafika nám odešla, no. To mimochodem myslí trafo. Mimochodem tady nám ještě blbě svítí tato žárovka. Což tu taky musím koupit. Musím někde sehnat, nevím kde. Což o to tady je méně světla, že jo, samozřejmě. No tak chlapi, 3 dny nesvítí ten LED pásek, co na to říkáte? 14 dní až 3 měsíce, myslím si, adekvátní oprava. To světlo totálně rezne tady. Tady se nám třeba loupit dlaždičkou, takže 6 let. To je tvoje práce, jak si to oprav? To není moje práce. Jak to, že ne? Jsi tady lítala v monterkách, štukatér. Jo, tohle, jako že jsem to dělala. No, tak si to musíš opravit. To se odlepilo, to je špatné odvedená práce prostě. Odvedená práce byla to, když jsi mě řekl, začni tále. Tak, teď už ji nemusíte poslouchat, takže to zbytečné. Já jsem myslela, že jako chlap víš, že se začíná od trochu, že jo, já jsem to věděla. Cupa, já jsem chlap? No, a ne. Jak se... Tak už jsme úplně bez světla. Máš si srandu. Vy to stejně svítilo. A když jsem jeden den říkal, že jdu opravit, tak si řekla, to je jedno, to nech. Co kec? Fakt? Ty si vymyslel. Tak, to schytal adaptér. Vydržel docela dlouho, ten první vydržel asi měsíc, ani ne. Tak, budu objednat ještě adaptér. Já si jenom pamatuju, že jsem hrozně nadával, že to stálo asi 1700. Svině. No? Umýval jsem ho. Vážně? Ano. Takže jo. Takhle si umytej sporák, pak nepředstavuji. Jako vlastní iniciativa se z toho cení, ale... Holy moly. Co to je? Co jsi dělal? Čím jsi to? Možná nějakou agresivní chemii. Tímhle. Ty nevidíš, že to je na grily a na trouby? A to, které taky občas grilluju. Teď to musí fungovat, ne? Ona tím leští tu chromovou tyčku. Vypadá to snad, že to funguje. No, když to...
Jo, leštíš. A co když to nepůjde? To budeme kupovat nový sporák? Jde to. A? No, možná jich to něčím navlhčil nejdřív. Já si jdu dělat svoje. No, no, co? Ano. Tak já to udělám odstraňovačem vápenatých usazenin. Tak nic. Do krásy, takzvaně, miláčku. A ta Mazda je pěkná. Ty jsi teď něco prozradila do žílogu. Jo. Ale já musím to vystřídat. Znáš mě, jo? Já zapomenu vždycky na všechno. Ale jak myslíš? Tak má drahá, pojď to zhodnotit. No, co už vyšlo. No, to je dobrý. Chodba prázdná, krásná. Tady jsem se asi otřepal já z podkroví. To nevadí, to se vysaje. No a když to vyhrneš? No dobré. No počkej, ukaž to těm lidem, more, taky. No, krása střídá nádheru. Předřízeno, uklizeno. Ty jsem tady špinavý, fujky. Tak já pochovám, no. Tak jo. Tady je to fujky, fujky. Hm? Něco koupil. Hrneček, lásko, my už nemáme těm dát hrneček. Ale počkej to, prostě. Co to je jako genitál? To je prostě nasranej popin. To vystihuje dneska tvojí náladu. Já nejsem nasranej, já jsem jenom spal a unavenej. No prostě přesně jako ten mimoň. A nasranej. No tak přesně takhle se tváříš. Já nemám rád, když prší. Teď má prší 4 dny v kuse. Chápeš to? Je první den do prdele. Tak máš podoby zrů. Tak děkuju, no. Super. Tak to bych začal pít čaje. Mhm. No, tak jo, super. Tak jedem? Jo. Chceš ještě do toho Alberta? Nechci tě zdržovat, ale chci tam. No, tak jedem. 13. září. A já jsem musel zatopit. Super, super. Co je? Nevím. Máme novou autosedačku. Ano, a máme radost z ní, jenomže. Není tam jenomže. Ale. Zdravíme Václava Pecha. Prostě je hnědá a Marti chtěla buď šedou, anebo zelenou. Ty vole, to vidím prostě na hlasování v komentářích, ty vole. Já mám dneska absolutně pernej den. Zítra vydávám speciál ke 100 000 odběratelům, nemám ho absolutně hotový. Potřebuju nastříkat druhou vrstvu v podkroví. A i tak jsem se nechal ukecat do toho, že pojedu do Plzně koupit pojebanou autosedačku, kterou potřebuje. Já jsem říkala, že to můžeme nechat na jindy. A kdybychom to nechali na jindy, tak by byla možná i zelená. Nebyla, je nedostupná. Je až na konci měsíce. Pšt. I přesto jsem se nechal ukecat, pojedeme do Plzně, do Olympie, koupit možná nový telefon. Ne. Koupit podzimní bundu Tobíkovi a koupit tu autosedačku. Já tu autosedačku sehnal s 1000 korunovou slevou ve hnědé, za mě velice pěkné, moderní barvě. Bohužel tady v tomto voze je někdo, tam jede Maserati Quattroporte. Bohužel a gas. Je tady v tom autě někdo, komu se hnědá... Kdo je zvyklý na zelenou sedačku. Tak a já až vám tu sedačku ukážu za chvíli v parkovišti, tamhle jede Ečko v kombíku, co bychom když tak kupovali. Tak chci od vás v komentářích slyšet,
zda ta hnědá je pěkná, nebo není. Je pěkná. Je pěkná. Není čerstvá, je čerstvá. Není čerstvá. A když napíšete, že není pěkná a to, tak ji Robin bude vrátit. Tak je na prodej za 7500 funtů, nová se zárukou Blinker. A bude se kupovat zelená. O 1000 korun levněji, než ji dokážete sehnat. O 1500. A 1500 levněji, než ji dokážete sehnat. Je to pokračovací sedačka. Do 4 let. Tak. Pláč. Proč jsi to neřekla do žílogu? Říkám, že si ho necháme, že já se na ní musím jenom naladit. Já jsem totiž začal křičet z okna na lidi kolem jdoucí, aby se Martě začala dostatečně cítit trapně na to, aby uznala, že je pěkná. A proč začnu to dělat zase, jestli to na policajty tady. A proč ty neuznáš, že když se rád strapňuješ, proč ty nevšel vrátit? Já se nerad strapňuju, já to dělám v rámci mého bezpečí a tvého uspokojení. Tady je aut hrozně moc. No, ale ty vole, co se to děje? No to nevím, prší no. To prší, no. No kurně. No. Ty vole, 7 volných parkovacích míst? Aha. Aha, tak jo, tady je apokalypsa. No ale ty vole. Tak jo. Tak takhle jsem tady nikdy neviděl narváno teda. No tak to můžeš jít rovnou pryč, že jo? Tiju. Ale já vůbec nevím, jestli že je nějaká akce třeba. Ty vole, co se tu děje? Co úplně? Lásko, to je asi pryč. Tady svítí zelená jedna, přitom tady není. Hele, vypínám, jo? Jo. Takže, co na ní říkáte? Teušku, koukej. Co na ní říkáš? Dobrá, viď? Lásko, proč si myslíš, že tady všichni jsou? Co? No, proč si myslíš, že tady je takový nátřes? Tam, co se děje, když ten iPhone 16 ještě nevyšel? Ale jo, ta základní verze vyšla. Ne, nerej, jsou všichni napřed od jednáku. Ne, ten tvůj je skladem, ne? Ale to je 15. Jo, to je 15. No. K tomu vám pak ještě něco povím. My jdem. Asi pokračujeme v žílogu. Tady máme jednu chůvičku, se kterou nejsme moc spokojení kvůli výdrži baterky. A Martě koupila novou chůvičku. Respektive vlastně ji našla a já ji koupil. No, my se jdeme na ní podívat prostě, jak funguje, no. Takže já to tady všechno rozbalím. A pak zase hodíme recenzi, jestli jsme spoko. My u týhle jsme spoko, až na tu baterku v tomhle. Prostě to musí být na nabíječce každý den a skoro furt a je to takový nepraktický, když to člověk pak chce ven, no. Tady je to taková větší baculka. Marti kozy. Alarm. Tak já jdu. Jak to zase neudím? Kdy to vidíš? No, kdyby to byla nějaká kvalita, to ve výsledku fakt ta webka, co mám v obchodě za tisícovku, je lepší teda. Říkám, ta kvalita, víte, co mám webku v obchodě za tisícovku, i kvalita zvuku je lepší. No jako myslela jsem, že bude lepší ta kvalita, co ti budu. Je to takový retro, no. To jsem asi zklamaná. Protože tam bylo asi lepší kvalita. My jsou všichni stejný, ale... Já píšu schválně tady verče, jakou mají. Ale zbytek ovládat už neumím. Tak chůvičku zase vracíme, zůstáváme u tuhle. Protože ta kvalita týhle je až děsivá na to, že stála. Já vám to řeknu, jo.
běžně stojí 2629 korun. Já už mám na Alze bronzovou slevu, za chvíli budu mít stříbrnou. V bronzu stojí 2597 a my jsme ji teda koupili s Alza kódem, který funguje jenom málo kdy za 2000, ale i za 2000 je to teda do píšťalky až. Nedal bych za to ani litr s prominutím. Takže tahle stace vlastně stála něco málo přes litr, tak to vlastně funguje líp. Dámy a pánové, asi tě Marťa přerazí. Dámy a pánové, já dneska makal tak nějak na podkrojce jeden a teď jsem dostal nádhernou večerní odměnu. A ještě se tam dělají výpečky, a je tam rajská od včera od tchyně. Dělá to na schvál baba jedna a ještě tam něco. A špagety jsme měli dneska, že no, já jsem mám. A dneska taky vyšel speciál a jsem z toho trošku zklamaný. Budu asi si doufat říkat, že je to těma povodněma, tedy, že lidi mají teďka půlka republiky úplně jiný starosti. A čekal jsem trošku větší boom, no, ale asi to spolknu a přežiju, jako vždy. Ne vždy je úspěch. Pojď ukaž výpeky. Když řeknu výpečky, vy na to sezelím. Výpečky sezelím. Vypadám, jak vypadám, asi už se nezměním. Výpečky sezelím. No ještě. No to víš, že ještě. No ale budou výborné. No, co mě koupíš? No. Ano, takhle nám tady vržou dveře. Já už se s vámi jdu rozloučit. My máme před poslední den těch velkých dešťů, pondělí. Já odvezu ráno Tobíka do školy. Takhle si s váma hezky zakouřím, vy mi to prominete. A my jsme zaspali. Já mám budíka na 6:00 a z nějakého důvodu mě ve 7:45 budila máma, která mi volala, jestli jsme nezaspali. Já říkám, jo, zaspali. Takže jsem neměl dobrý ráno. Venku chči jako prase. Všechno jsme to naštěstí s Tobešem stihli. Malej celou noc nějak nespal, takže teďka jsem ho dal Martě do ložnice a usnuli. A já stříhám tenhle žílok. My jsme tam vůbec neřekli, Martě si pořídila zase novýho iPhonea, udělala zase ten typický upgrade po roku, jak jsme se bavili, že budeme dělat furt. Tak Martě je o řadu níž, já jsem o řadu vejš, takže já čekám na 16 Pro Max a Marta dostala za tu 14 obyčejnou, přesně rok starou, krásnou výkupní cenu 13 500. Takže jí vlastně nová základní 15 128 vyšla na nějakých 6000, něco takového asi. Plus nějaký sklo a drobnosti. My jsme si řekli, že tohle s tou těch telefonů prostě dělat budem, protože je tam minimální ztráta hodnoty za ten rok nebo dva u těch iPhoneů, u Androidu je to teda docela extrém. Zrovna včera jsme koukali na sousedovo telefon, který stál ne tak dávno asi 10 nebo 12 tisíc a výkupní cena je 2,5. To je jako hrozný. To je hrozný. No a já čekám teda na tu 16 a tak dále. Asi si ji předobědnám, já mám výhodu v tom, že si ji beru na firmu, takže bez DPHčka a vlastně po roku tuhle 15 můžu krásně odepsat a je to. S tím, že výkupní cena Mi 15 Pro Max je kolem 22, 3 tisíc podle stavu a já, jelikož to mám jako fakt pracovní telefon, tak si myslím, že to bude spíš těch 22, 20 něco takovýho. A nová 16 Pro stojí 36 nebo něco takového, nechci kecat, nevím, chci určitě tu 512 zase a tak dále, ale já to mám, já bych si v životě jako telefon nekoupil takhle drahý, ale prostě na tu práci, já jsem ji ani nechtěl a když jsem viděl, že přidali to nový tlačítko na ten foťák, není o čem, dobrý den prostě jako. Helejte, já se s váma rozloučím, děkuju moc, jestli jste někde v trablích, v záplavách a podobně, tak vám držím palce, ať se vám nic nestane, ať se nestane nic z majetku a podobně a nějak to musíme přežít. Holce to stává a holce to stalo teď. Mějte se krásně, žijte, plavte a čejego.